slavnostní rozsvícení vánočního stromu na náměstí Míru přilákalo o první prosincové neděli stovky lidí. Adventní atmosféru dotvářely stánky a vystoupení dětí. Adventní trhovou slavnost v centru města zahájil tišnovský děkan Josef Rybecký. Požehnal nejen vánočnímu stromu, ale i všem přítomným. Přeji vám všem požehnaný advent a krásné dnešní odpoledne. Poté patřilo pódium před radnicí kapele Miniband pod vedením učitele základní umělecké školy Tišnov Miroslava Falty. Příchozím zahrali české i světové hity. Pásmo lidových tanců a říkadel na téma vánoční koledy si připravili děti z tanečního kroužku, který funguje pod lokomocí Tišnov. Další kulturní program obstarali děti z místních základních a mateřských škol. Adventně a vánočně laděnými písněmi vystoupili postupně žáci ze základní školy náměstí 28. října, z mateřské školy Na Paloučku, z mateřské školy Sluníčko a také ze základní školy Zahrada. Všechny vystupující ocenilo publikum vřelým potleskem. Krátce před půl šestou pronesl starosta Tišnova Jiří Dospíšil vánoční zdravici. Krásný podvečer, milé dámy, vážení pánové, holky, kluci, srdečně vás zdravím při první adventní neděli. Myslím, že počasí dneska nemohlo být lepší a doufám, že si ty okamžiky tady na náměstí náležitě užíváte. Nechyběl tradiční přednes básně ani hromadný odpočet slavnostního rozsvícení vánočního stromu. 3, 2, 1, teď. Pod již rozsvíceným stromem letos zaspívali také žáci a učitelé ze základní školy a mateřské školy Doubravník. Pro posluchače si připravili 4 písně. Na závěr ještě vystoupili děti z Inspira, anebo žáci ze základní školy Smíškova. Adventní atmosféru na náměstí dotvářely stánky tišnovských a mimotišnovských škol, organizací a spolků, ve kterých prodávali kromě občerstvení i drobné vánoční dárky. V rámci doprovodných aktivit mohly děti napsat Ježíškovi dopis se svým přáním. V zasedací místnosti radnice byla zase k vidění výstava vánočních ozdob, které připravili děti z mateřinek. Tišnov adventní je letos opět rozšířen o další 2 nedělní akce. Po druhé adventní neděli 8. prosince obsadí náměstí Míru místní provozovatelé gastropodniků. Neděle 15. prosince bude patřit lokálním kapelám a umělcům.